radujte se tvorové, že můžete žít. Jednou letěli Čmelda s Brundou nad loukou a ta louka rozkvetla podivnými květy. Voněly medově, oříškově a taky trochu po marcipánu. Čmeláci byli z té vůně jako opilí. Já. Čmeldo, podívej, podívej. Tady je kytek. No, ale... Něco tu vítá. Tady asi řádí slimák. Těsně vedle mě. A co to bylo? Nevím, tady něco lítá. Vedle. Hrtek to bylo. Podívej. Co jsem tě říkal? Sýrej, Čmeldo, podívej, pohled. Přímo do medového ráje. Prosím, račte za korunu za dvě, za kačku pro kačku, za pětku pro bětku. Já, práško, podívej se na to. Takový, kdyby jsme měli pro maminku? No. Můžete mít, medáci. Ale zadarmo nic není. Tamhle to největší je vaše, ale musíte mi nazbírat hrnek medu. Nazběráme. No to musíme, když je to podmínka, ne? Aha, to je pravda. A nezapomeňte na ten med, čmeláci! Jepa, my nezapomeneme! Nezapomeneme! No, ale maminka bude mít radost, vy. Mm-hmm. Ale je to trošku tíha, nezdá se ti? No jo. Nezahálet. Hej, to vypadá, jako kdyby to bylo nějaký prase. Kde se to vzalo? Jsem sluneční prasátko. A vylíhlo jsem se z vašeho zrcátka. Co budeme dělat? No, já mám dobrý nápad. Budeme lenošit. Jajaj, no jo, to je dobrý nápad. Prosím? Quick, lenošit? Vy snad chcete zahálet? No, a proč bychom nemohli taky? No. Protože jsem tady já. Hele, nekvíkej. A jsem tu od toho, abych vás popohnalo. Co jste slíbili? Med. No, tak no. Ho běžte nazbírat, lenoši. Jo, jo. Ale...
Jsem sluneční prasátko, jsem nejrychlejší čuník, jsem tu jenom nakrátko, jsem čuník, který unik. Hele, hele, to jsem sele. Jo, už mi běhá po mém těle. Stačí malé zrcátko a hned se cítím skvěle. Jsem sluneční prasátko, jsem nejpilnější sele. Je to sele neveselé. Tak ať mu někdo podestele. Stačí malé zrcátko a hned se cítím skvěle. Jsem sluneční prasátko, jsem nejpilnější sele. Hotovo! Končíme! Fuj, teda Prášku, já ti řeknu, já nevím jak tě, a já už nemůžu. Taky. Fuj. Ať se vám zdají hezké sny. Fuj. A protože se sluníčko schovalo za mraky, zmizelo i prasátko. Zase se mění počasí. Tak každou chvilku. Dávej pozor, to je dubový listí, strašný rány. To neunesu. Tak jdem dolů. Je, Bráško, to je dobře, že jsme zpátky na naší louce. Ale Bráško, to není naše louka. Čmuchni. Jak to? Nevoní. No jo. Hele, ani nevoní. No dobře, tak víš co, Bráško, pojď, poletíme domů. Dobře. A to srdíčko si tady zatím schováme. No, stejně bysme ho v tom větru neunesli.